Takže zdravím. Práve fajčíme na kľud dvojité jablko. Tady Marek napravo. Pozdrav Marek. Tunak Čeky. Za mnou nenapadli pompo. Daj to do píče. Tu ja, čaute. Si vychytal, ale dojebal. Voda studená jak hovado. Pohodičke. Ešte jebne Marek. No. Vy ste otec? Ne, to je bolo naozaj. No choď teraz ty. Potom ty ideš, ne? Kanála, no počkej. Nejde na stránku. Nejde poriadný tým kámom. Oslavil Tarbuš. Daj tam tu bombu. Chcem vidět všechny nové lístky. Nebojte se. Tarbuš, jestli. A tu je dole. Všechno pod kontrolou. Malíč. Zorik, pobere s tím lomo. Zorik. Jak já jsem skoro opalil. Podržíš to To bylo nášalené, veš? Já si idem robiť také kružky. Když to bylo ještě také teplo, učilo mě, veš? Počkej si. Dojdeš trošku. Už si zabil? Tak tomuhle říkám. To je ten inspektor. Čak To je můj? To je to můj. To je můj. Tak. Drž. Co? A co tam budu bavit? Tam dole gača pred kamerou kokotnú ukáž. Ukáž to na stolku krúžky vyzerá. No, ukazujú tu tvoje kružky. Počkaj, teraz sa mi ruka. Je to příklad. Je to tak podívaná. Sledovat, když předvádějí, jak se jich někdo dotýkal nebo je mlátil. Gorská myslí, že jim to pomáhá, ale já si nejsem jistý. Ale na tom, jestli to něco dělá nebo ne, nezáleží, protože až dokončíme náš malý obchod. Dobře, už bude v rádi, jestli mi rozumíte. Píče. Nejde, no. Co? Skončí, že? Že jsme to po telefonu domluvili a těch. Takže to budou muset být spíš 2000. Co to je? Neskoušejte mě podvést, měli jsme to. Ještě raz. Odče. Počkaj z profilu. Nebudu vám říkat, co máte dělat. Evidentně jste muž, který se o sebe postará. Nevím, co jste tehdy jste udělal. Ani to nechci vědět, ale co řeknete detektivům a přírodům? Určitě si rádi vyslechnou její část příběhu. Dobře. Cigaretov, 82 cyklů jsou z jednoho klubu. Omluv se. Podej se tomu. Počíš? To je Harry Potter, že? Ale shodou okolností nám brzy podpis, dělal jsem to už super. Můžeš si ho Je to, jak jsme si říkali. telefon číslo. To ty ovládáš ten. Nemal som si ho bol, som si na pokry a potom ešte nebudu to zavolať pokier minút. Já tu nechci to. Nech odejít potíže. Nech odejít pocit věci. Marek, podržíš to? To, co si představuješ. Mobile. Ten svět, který může být stejně reálný jako tvá moc. Nebojte se. Až s ní skončí. Já to vím lepší. Moc rýchlo to tam dávaš. Naučím ťa to. Sekunda, ne? Konec, na chvíľku.
To je starý film? Teraz to, víš to. To čo je? Ja nevieš, že na to niekto vyťahoval a postavil tú posledu do hlavy. To je to. Dejte to věc pryč. To zabila. No tak dejte to pryč. A vypněte už to mizernou hudbu. Všechno jako jiná, máš? Rozepněte mi pouta. A nezapomeňte na chodníky. Rychle. Děti. Nějaký problém s místí? Tu je asi vtip, že? Vy tomu nerozumíte. Tohle má lidi vzrušovat. No, to jinak, že? Tu sexy školačku chápu. Snad chápu i duševní chorobu pacientku, i to může být sexy. Ale tu je tohle. Lobotomizovaná zelenina? Proč nepoužít něco trochu víc komerčního pro Krista? Můžeš na chvíli, prosím? Musíte mi pomoct. Jsem Hvězda Show, vzpomínáte? Však já něco vymyslím. Tak jo, dámy, nečekajme. Díky. Chci si někoho představit, co? Nic nevidíte. Kněz jsem přivedl ze siročince. Jo, přesně tak.